Otec Bobby Rahal tady. Je to sakra velká rána, dva vozy. Jeden je jenom oškubaný, zůstal kokpit. Tak pozor, to byla velká rána, hlavně ten vůz vpravo. Diváci tleskají, protože závodník asi zamával, že je všechno v pořádku. To musí vědět, ale ještě jednou od začátku, tuhle tu ránu, která na zatím unikla, nebo režii. Jezdec vystupuje, opět ta skvělá bezpečnost. No, Scott Dixon. Já jsem právě čekal ještě na blížší pohled, nebo jsem si jistý, jestli Scotty Dixon nebo Tony Kanaan. Scott Dixon. Scott Dixon stejně jako loni i letos říkal, že bych radši vyhrál Indy 500 než další titul v Indy Cars. A 77. To je Jay Howard. Ano. No tak jak jsme říkali, že to jede ve skvělém tempu, tak přišla první velká rána a rovnou pro šampiona Scottyho Dixona. Tak tady končí muž, který byl jedním z velkých favoritů pro dnešní pětistovku v Indii, bezesporu. Doufejme, že nám kamery a režie ukáží, k čemu tam vlastně došlo. Tohle to všechno zkrátka k pětistovce v Indianapolis patří. Můžete být sebevětším favoritem a máte trochu smůly. Těžko říct, co se stalo, ale dost často se stává, že právě některý z těch pomalejších jezdců může zavinit takovýhle karambol. Tak teď se podívejme. Tak, tam máme úplně nahoře, to je určitě Jay Howard. Tak, počkejme si na... A je hodně vysoko. Je vysoko ve špíně v podstatě. Pozor, pozor. Aha, a je to tam. A teďka se střelí těsně minul Kanaana, ale Scotta už. Wow, tak to je obrovský přelet. Obrovská rána pro páteř, hlavně ještě z boku, to jsme netušili. Obrovské štěstí pro Scotta Dixona. Obrovské štěstí, že jakkoliv drsné rány, co vidíte společně s námi, tak i podle toho prvního záběru se dá říct, že tam nebyl přímý atak na tělo Scotta Dixona, ale ohromující přelet nad Indianapolis. No, chybělo teda hodně málo. Tak teď, ať už zkrátka... Nebudem to říkat, je to dobře, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. A to je to úskalí, o kterém jsme vám opakovaně mluvili. Buď pomalejší jestli obecně, anebo to je přelet. Ale obrovské štěstí, požehnání pana faráře bylo na místě na začátku závodu. Scott Dixon, doufejme, že nebude žádná zranění. Teď to budeme mít přímo z paluby tohoto letadla Dallara Honda. Tak první rána a rovnou. No, Scott Dixon skutečně neměl prostě kam se uhnout, tam nebylo, ani nemohl na tu vnitřní stranu, venkem, protože to by skončil sám ve zdi. Mike Hull, závodní šéf stáje Chip Ganassi Racing a závodní stratég Scotta Dixona.